Milí televizní diváci, je útorok 25. novembra a my sa stretávame pri dnes trošku netradičnej, doslova mimozemskej aktuálnej téme. Vesmírni ľudia. Tak sú alebo nie sú? Tuto otázku nám zodpovie pán inžinier Ivo Aštorbenda, ktorý má za sebou 200 prednášok, rozhovory v niekoľkých televíziách a množstvo iných aktivít práve z tejto oblasti. Nedám ešte nespomenúť, že pán Benda nás navštívil a prišiel k nám až z Čiech a vlastne návšteva u nás v štúdiu je celková jeho prvou návštevou v našom meste. Vítam vás pekne, dobrý večer. Dobrý večer. Ešte by som vám pripomenula, milí televízni diváci, že otázky týkajúce sa tejto témy nám môžete telefonovať na číslo 4220594. A my už teda môžeme ísť na horúcu tému. Áno. Pán Benda, zaujímalo by ma, ako vy ste sa vlastne dostali k téme vesmírni ľudia. Tak já jsem už od malička si všiml, že je velikánský vesmír, prostě obrovský, spoustu galaxií, miliony galaxií a světů, že tam musí být. A bylo mi prostě divné, že tady ta společnost nějak nespolupracuje nebo nekomunikuje s případnými obyvateli z těchto dalších milionů světů, takže jsem trošku hledal a ovlivnil mě knížky samozřejmě Danikena, ano, už před 30 lety, potom později další knihy, které byly k dispozici. A nejvíce od roku 90 zahraničí knížky, které byly přeložené do češtiny. Zhruba za 7 let 50 knížek jsem přečetl. Jednak o vesmírných lidech, čili pozitivních vesmírných bytostech, láskyplných. A potom také mezi tím byly i knihy o těch druhých, o těch negativních, těch zlých a rafinovaných. No a z toho už jsem měl hodně přesné informace o tom našem stavu nebo o té naší situaci, protože to má velký vliv i na nás pozemšťany. Jo? Mm-hmm. Takže potom jsem už hledal někoho, kdo komunikuje s těmi pozitivními vesmírnými lidmi. To jsem obtížně hledal, ale našel jsem takovou jednu paní, které vlastně jsem se dozvěděl, jaké podmínky jsou spojení. Ta mi je sdělila, já jsem si je napsal potom do těch 10 bodů zhruba a po splnění v podstatě jenom dvou podmínek, to znamená v mém případě nejezení masa a likvidace negativních zdrojů ze svého bytu, to znamená o negativních mimozemšťanech, o válkách obecně, o zabíjení lidí a dále časopis nějaký o erotice, jo? Tak tyhle hlavní zdroje, co by zářiče energií špatných, jsem zlikvidoval ze svého bytu a potom teda během pár dní, 10 dní jsem se spojil komunikací niternou tady v hrudi, srdeční čakrou a můžete si vlastně krásně povídat potom po splnění těch podmínek spojení s nimi, s krásnými vesmírnými lidmi. No a je tato možnost vlastně přístupná všetkým lidem? Může se ktokoliv? Ano, opravdu každý člověk má své srdce k dispozici, duchovní srdce, možnost se spojit, to mu říkají někteří lidé intuice, nebo vnitřní hlas, nebo v duchu. A vlastně to není naše, ale jsou to informace od nich, od těch andělů světla nebo vesmírných lidí a kdokoliv může si s těmi informacemi samozřejmě pracovat, lidé s tím pracují, někdo méně vědomně, někdo více vědomně a my máme informace právě o vesmírných lidech, aby lidé pochopili a poznali, že jsou tady, že vypadají takto nějak, ano, takovéto portréty k dispozici, že máme. A potom vlastně, že se s nimi můžou spojovat, že ti vesmírní lidé čekají s radostí a s láskou na to, že ti lidé pozemští vědomě už začnou si s nimi povídat a nebudou vlastně pouze jednostranně k ním promlouvat. Takže je to viac-menej o chcení člověka se stretnout s nimi, nebo viac-menej komunikovat. Nemůžou oni přijít sem a třeba se ukázat všetkým a rozprávat se s nimi. Nemůžou z jednoduchého důvodu, že by to bylo zasahování. Jo? Mm. Oni jsou tak láskyplní a tak milující, že prostě nemůžou někde vstoupit bez oznámení, bez toho, že by je žádali ti lidi, ale ti lidé je musí, ta podmínka, žádat, ano, o to, aby se tady objevili. To znamená opravdu je potřeba poprosit vlastně nahlas nebo v duchu, je vesmírné přátelé, s radostí, ano, a s upřímnou prostě takovou touhou a můžete si s nimi povídat bez pera anebo s perem, jo, psát vlastně sdělení. Na to oni tady čekají. Vzpomínali jste, že jsou mezi nami. Ako se sem dostanou na zem? A odkiaľ vlastně jsou, přesně?
Ano, vesmírní lidé tedy tady jsou ve velkém počtu kolem planetě Zemi, protože planeta Země má velké problémy s pozemšťany. To znamená, negativní myšlenky lidí, jo, ničí planetu Zemi, ona je živá bytost, to není hrouda nějaká neživá, ale bytost, je to žena, duchovní bytost s tímto fyzickým tělem, na kterém nosí na povrchu, dává nám podmínky k životu a lidé prostě si to neuvědomují a špatnými myšlenkami ji prostě ubližují. Takže planeta Země zavolala tyto bytosti vesmírné ve větším počtu ku pomoci a oni vlastně tady pomáhají planetě Zemi a nám pozemšťanům. Přiletěli sem v takovýchto velkých mateřských lodích, kilometrových rozměrů. V současné době jsou tady v rozsahu 100 000 těchto mateřských lodí v této sluneční soustavě a počtu 250 milionů vesmírných lidí. A to jsou dvě flotily základní. To je tedy především Ashtarova velká vesmírná flotila. To je ta bytost, kterou jsem již ukazoval. Tady tato, velitel této flotily, protože tam je samozřejmě určitá organizace těch lodí, ale je to prostě krásná, moudrá, láskyplná bytost, která v tomto těle vlastně žije už na náš čas přepočteno 28 000 let. A s touto bytostí vlastně také velice spolupracuji už několik roků, od roku 97 vědomně. A tato bytost prostě, tento člověk vesmírný, má prostě pro nás pozemšťany důležitá poselství, sdělení, které máme v našich materiálech, to znamená i na internetu www.vesmirnilide.cz v rozsahu prostě 2000 sdělení a dalších prostě knih i z jiné literatury. Tady je též portrét Ashtara Sherana. Čili tyto bytosti jsou tady ve velkém počtu, aby pomáhali nám, pozemšťanům a planetě Zemi v té situaci, ve které se nacházíme. Každý vidí, že se tady něco děje, něco různého, že nepříjemného, takže to nemusíme ani moc tady říkat. Jo? Ještě mě zajímalo, vy osobně máte zážitky zo stretnutia priamého s nimi? Ano, já se s nimi setkávám na mateřských lodích. Jak už jsem řekl, Ashtarova velká vesmírná flotila se střídá s Ptáhovou vesmírnou flotilou z Plejad, toto je velitel Ptah, kde vlastně se střídají po půl roce ve strážení a v pomoci té planetě Zemi. Ano. Já se s nimi stýkám i na lodích, to se dělá tak, že při spánku vezmou moje tělo a tam se odstnu, můžu být třeba 2-3 hodiny pryč v noci, nikdo to nevidí samozřejmě a tam můžu být třeba 3 dny nebo týden, tam je jiný čas, ano. No a tam prostě se s nimi bavím, vzdělávám se, pozoruji věci na monitorech, na telestěnách, v sálech pracovních, i na mateřských planetách jsem byl a různě prostě spolupracujeme, bavíme se, poznávám další věci, které tady bych prostě nepoznal na Zemi a také další lidé tohle to dělají, čili nedělám to jenom já, je těch lidí víc, ale mají to spíše jako soukromou věc, pochopitelně, protože prostě, že jo, nejsou to veřejní činitelé. Takže s těmito bytostmi se tady kontaktujeme, ale hlavní komunikace je tou srdeční čakrou a k tomu jsou vlastně potřeba splnit určité podmínky. Ano, podmínky spojení, jak už jsem říkal. Jo? Takže kdo chce, nechce vybere, sám nechci zvolí a dveře jsou otevřené. Oni říkají, že naše lodě jsou i vašimi loďmi, pokud vlastně se sem dostanete, pokud si splníte ty podmínky toho kontaktu. Mm-hmm. Jo? No a ještě by mě zajímalo, nemůže ten kontakt nějak ublížit lidem? Co se týče vesmírných lidí sil světla, tak všechno je prostě pod dohledem, podle zkušeností z mnoha jiných planet, čili nikomu neskřiví ani vlásek na hlavě oni, tito vesmírní lidé. Samozřejmě jsou tam i jiní mimozemšťané negativní, tak to je jiná kapitola, ale pokud ten člověk se chová pozitivně a láskyplně, už v životě, ten život je rozhodující, nikoli v to, co říká, tak potom tedy skutečně má možnost se s nimi kontaktovat a neprodleně a prostě nemusí si dělat žádné starosti. Pokud žije, říkám láskyplně, pozitivně, nehromadí nesmyslné majetky, nemá na to takové myšlenky, anebo jiné kariéristické třeba, jo, a tak dále, tak to znáte ze života. No.
Uh-huh. Tady teda je obrázeček namalovaný od malé Teresky, 8leté, která také je na lodi střídavě a namalovala tu velkou mateřskou loď. Tahle ta je diskovitá, takový tvar čočky, rozměru 2 kilometrů, kde je řada pater. Nahoře jsou patra vlastně velitelská, kde je velitelství, ano, protože všechno podléhá určitému řízení. Potom teda je patro pracovní, velké monitorovací sály, ano, velké telestěny a sály, kde třeba může být i 50, 100, 300 vesmírných lidí. Dále teda je patro se zelení, což je vlastně něco jako botanická zahrada u nás, strop vysoko 30, 50 metrů. Dále patra ubytovací, na volnou zábavu, jídelna, ano, tak to všechno tady ta Tereska krásně namalovala. V těch lodích to vypadá velice prostorně, není to jak v naší ponorce. Stropy jsou vysoko 9-12 metrů, takže jako obrovské paláci, sály, tak jsem si připadal. Všechny stěny tam září, ano, nejsou tam bodové světla, ale září všechny stěny. Je tam naprostý klid, harmonie, žádný stres nebo nervy, nic takového, to, co tady známe. A ti vesmírní lidé jsou v zásadě vlastně mladí, krásní, nejsou staří, jo, nejsou smutní nebo nějací truchlící, nic takového, jsou veselí, jsou humorní, jsou ale nesmírně moudrý a vzdělaní a skutečně nám můžou převelice pomáhat. To je zajímavé. Teraz by mě zajímalo, spousta lidí už okrem tých, kteří teda verí v existenci vesmírných lidí, má určitě nějaké zážitky s takzvaným UFOm, alebo s něčím takým, s lietajúcimi taniermi. Množstvo ľudí ich pozorovali, ano. Sú rôzne fotky, takisto aj vy máte, ano, na svojej diskete. Povedzte nám, odkiaľ vlastne tie zábery pochádzajú a ako je možné ich zachytiť? Neviem, mali ste už predtým nejaké avizo, že jednoducho tady poletí? Ano. Ako sa vám to podarilo? Takto, my dávame lidem informace v textové podobie, formou sdělení především, čili nejsou to texty, že ja se domnívam nebo on si myslí, ale formou sdělení, ktorá byla prijata tou telepatickou cestou srdeční čakru, jo, perem. Potom teda obrázkama, jo, co by filmy a fotografie, na tom se podílelo během 50 let mnoho lidí tady na planetě Zemi. Je to všechno metodou doplňování, čili to není, že by ty lidi to měli vlastnit a to je moje, to je takhle, ale mělo by se to sdílet navzájem. A ty flotily vlastně jsou organizovány zásadně do velkých mateřských lodí, rozměru říkám kilometrů, a tyto velké mateřské lodě potom garážují malé lodě a v těch malých lodích se snášejí potom sem k planetě Zemi. Ty lodě mají standardně clony, aby nerušili ty lidi, protože oni nemůžou někoho strašit a rušit při jeho životě, protože pak by nebyli láskyplní a pozitivní. Pokud se to tak někde stalo, tak to byli ti druzí mimozemšťané. Ano, těm je to jedno samozřejmě. Takže vesmírní lidé nikoliv. A dále tedy jejich lodě jsou vždycky kulaté, jo, nikdy nejsou hranaté nebo nějaké takové, protože kulaté tvary vždycky jsou harmonické pro harmonické energie a oni mají nesmírně krásné harmonické vibrace, jo, o to jde, o těch vibracích to je, o kmitočtu energii jejich těl, jejich myšlenek a celého toho systému, který vlastně pobývají. Takže skutečně vesmírní lidé jsou tady ve velkém počtu, ty malé lodě tady vidíte na tom obrázku, kde v malých lodích ve velkém počtu se snáší k planetě Zemi, dělají různá měření, ano, monitorují různé stavy energie. Přistanou a někde, přistávají samozřejmě, vycházejí sem tam, když je to nezbytně nutné, ale jenom v případě nutnosti, protože tyhle energie pozemské jsou pro ně zase méně příjemné, bych řekl. Příjemnější je u nich příroda naše, ale do města tam by se určitě nevypravili, jo, jen tak prostě, spíše pod nějakým speciálním úkolem a clonou, ale jinak je to tam příliš neláká, jo. Takže skutečně je to zajímavé téma, které vlastně řeším tady mezi náma, mezi tady v českých zemích a na Slovensku a mnoho lidí se o to zajímá stále více. Nepotřebuji k tomu žádnou organizaci, jsem fyzická osoba, dělám ty přednášky a skutečně kdokoliv si může ty informace poskytnout z toho internetu, anebo z tiskovin, anebo z přednášek. No a aké máte vlastně zkušenosti, teraz právě vidíme na obrazovce, asi záber z toho lietajúceho taniera, to bude najskôr, alebo aký? Piktogramy.
piktogramy. Aha, to jsou ty piktogramy. To je takisto vlastně jeden ze způsobů, akým nám určitá civilizácia dává na známost, že tu je. Nevím, jsou to třeba, je to jedna z takých, je to jeden zo spôsobov vesmírnych ľudí, komunikácie? Ano. Aj oni to robievajú? Oni to dělají také, čili my říkáme, že piktogramy, čili obrazce v obilí, dělají všichni lidé, to znamená, nebo všechny bytosti, protože je tady zóna svobodné vůle, ano. To znamená, dělají to jak vesmírní lidé sil světla, tak to dělají negativní mimozemšťané, tak to potom dělají planeta Země, tak to dělají i pozemští padělatelé, jo. Protože prostě je to dovoleno a když je to dovoleno, tak to dělají všichni, jo. Zásadně teda hranaté piktogramy jsou od negativních entit, a vesmírně mají pouze, říkám, kulaté a harmonické nějaké piktogramy. Největší tam máme velký jako 3 fotbalové hřiště. Taková spirála i na úvodní stránce. Ještě jsme nespomenuli, ako se vlastně dorozuměváte. Jednak vy s nimi jste vzpomínali, že teda srdcem, ale komunikují oni mezi sebou nějak normálně jako my, rečou? Oni mezi sebou komunikují jednak telepaticky formou obrazů, obrovského množství informací, obrazová komunikace, a také i mluvidly v menší míře, a to potom je takový vysoký hlásek, takový vysoký jako nějaký bublající potuček prostě a velice rychle, jo, velice rychle. Takže to všechno existuje a skutečně záleží jenom na lidech, co vlastně s tím udělají, s těmi informacemi. No už se nám ozvali aj několik diváci, tak prvá otázka, ako můžeme rozoznat, že ide o vesmírného člověka a hlavně teda, že se jedná o priateľa? Ano, to je důležitá informace. Čili je třeba si důvěřovat svému srdci a svému pocitu. Jo, vlastně jde o vyciťování vlastní, tak jak se setkáte s pozemšťanem. Jo, tak když trénujete anebo vyciťujete pozemšťana, jestli je to dobrý člověk nebo špatný člověk, úplně stejný postup. Jo? Čili základ je věřit si svému pocitu, nikoli v rozumování jenom, ale pocitové komunikaci. Další. Hovoríte, že přišli k nám, aby našej planetě pomohli, aby teda skončilo zlo. Divák se domnívá, alebo respektive výsledky nepociťuje jednak on a zřejmě viacerí ľudia to, tak teraz ako to vysvětlíte? No já bych to řekl takhle, tady je takový guláš všech možných energií a lidí, jo, tohle to jsem si to takhle odvodil. To znamená, jsou tady lidé jednak od spektra negativního a různých způsobů zel a variací zel, že ano, až po spektrum, že jsou velice pozitivní a dobrosrdeční, láskyplní lidi. A těchto teda lidí je tady velice málo ovšem, těch velice pozitivních bych řekl, těch úplně srdečných. A potom je to samozřejmě plynulá křivka, jo. Těch, kteří mají i otevřené všechny čakry, čakerní systém, léčitelé to znají, tak těchto je tady pouze zhruba 1%, jo. Pak je tady dalších kolem 10-15%, který se snaží a kteří se sebou něco dělají a chtějí dělat, jo. Tak bych to řekl. Takže je tady různé spektrum lidí a je potřeba vlastně se, to je důležité, snažit se. Jo, trénovat lásku na přírodě, na zvířátkách, ve vztazích mezi lidmi. A ten, kdo se tomu věnuje, tak má výsledky. I když je v nějakém prostředí, potom se setkává se hezčími lidmi, méně se setkává postupně během let se špatnými lidmi. A to je vlastně i forma odměny za tu snahu, že sám na sobě pracoval. Jo? Čili fakt jako radím lidem, aby se nezajímali o to, že co ti druzí, ale opravdu, aby se začali zajímat o sebe sama, jo? Jak na tom jsou a co se sebou vlastně dělat nebo nedělat. Jo? Dobré, další otázka. Ako by nám mohli pomáhat? Jak by nám mohli pomáhat? Já bych chtěl říci, základní pomoc je vlastně ta komunikace, čili v konkrétních životních situacích nám říkají, můžeš udělat tohle nebo můžeš dělat ono, jo, v konkrétních životních situacích. Samozřejmě na člověku, jestli se tím chce řídit nebo nechce řídit, to je jasné, oni nikým nemanipulují. Jo? Dále tedy můžou mu posílat lásku, což se vám může jevit, že je vám teďka dobře, že jste plní energie, jo, a tak dále, ale není to samo, jo, dělají to oni, ale na základě toho, že vy jste se už nějak chovali, že jste je přitáhli svým chováním, všechno funguje podle zákona, stejné přitahuje stejné, jo.
Takže to jsou takové základní formy. Takže nie, že protiklady se přitahují, ale skôr. Ne, stejné z energie. Zhodné vibrace se přitahují. Jde o vibrace energie, kmitočty energie vašich těl. Jo? Zase léčitelé to znají, tak jenom můžu ukázat takový obrázek zajímavý, že naše tělo není jediné to fyzické tělo, ale máme řadu dalších mentálních těl. Někdo tomu říká i aura, ale jsou to další těla. Jejich řada, jak říkám, každé to tělo má nějaké vibrace, kmitočty energií. Samozřejmě jsou tam i bloky, to znamená části, kde neproudí energie, kde prostě bloky vznikají nezvládnutím nějaké situace, chování. A takhle vlastně na tom to máme, takhle ty lidi tady na tom jsou. Jo? Čiže jestliže je potřeba na sobě pracovat, tak znamená, že kontroluji svoje myšlenky, abych minimalizoval negativní myšlenky a maximalizoval pozitivní myšlenky, pozitivní přístupy, ano. A potom tedy vlastně očišťuji těmi pozitivními přístupy ty bloky, odstraňuji vlastně ty bloky. Jo? To je nesmírně důležité. Od toho se odvíjí potom další komunikace, další proudění, zdravější život, protože od bloků se potom projevují poruchy vlastně funkce i nejzazšího těla, toho fyzického a tak dále a tak dále. No a když už hovoríme o těle, myslím, že jsme ještě nespomenuli, jako vlastně vesmírní lidé vyzerají. Vyzerají teda, vidím, že zhruba tak jako my. Jakou mají postavu? Jsou vysoký? Nízký. Ano. Já bych chtěl říct, že vesmírní přátelé jsou z mnoha různých světů, to znamená, ty světy jsou velice, velice různé, nejsou stejné. Takže nehovoríme jen o jedné planetě. Jenom plejádských civilizací máme skutečně tisíce, ano, světů. V naší galaxii existuje kosmická konfederace planet, kde je sdruženo 2 miliony civilizací. K tomu teda je dalších 3 miliony civilizací přidruženo. Takže celkem 5 milionů pozitivních civilizací společností a to zdůrazňují na různých stupních vývoje. Jo? Tím současně říkám, že i naše společnost na této zemi může se stát členem této konfederace planet, pokud bude o to žádat, pokud splní určité podmínky a pokud prostě bude chtít, jo? Pokud budou lidé chtít. Tam je samozřejmě dvojí způsob, dvojí cesta, buď cesta vládních představitelů, že ano, čili byli vyzváni i prezidenti velkých států od roku 49, Truman, Stalin, ano, kde přistáli na letištích vesmírní lidé, nabídli jim spolupráci, pomoc v konkrétních projektech, bohužel byli odmítnuti. Potom to nabízeli dalším prezidentům Francie, Anglie, Španělska, Itálie, Francie. Takže potom tedy teďka v této době se obracejí na prezidenty nebo zástupce malých států, včetně Slovenska a České republiky. Bylo i na TV JOJ před měsícem vlastně zrovna šot, kde teda se ptali prezidentské kanceláře, jestli o tom přemýšleli nebo jednali. A mluvčí tedy pan File potvrdil, že o tom jednali s náma vlastně. Měli jsme jednání 12.12.2001, dvě hodiny v prezidentské kanceláři a konkrétně jsme vysvětlovali ty možnosti projektů, konkrétní spolupráce ve smyslu zlepšení kvality života. Ano? Čili vesmírní den nenabízejí spolupráci ve smyslu, aby jsme měli víc statků, majetků, paneláků nebo bytů rodinných a tak dále, ale především o celkovém způsobu života, aby náš život se zharmoničtil, zharmonizoval, aby byl ličtější, ano? Aby vlastně jsme byli zdravější, spokojenější, šťastnější a bohatší ten život, čili aby nebyl fání, aby to nebylo pořád jenom do práce, z práce, jo, teď samozřejmě ta práce je dlouhá, únavná, jo, čili oni nabízejí takové životní podmínky, abychom žili vlastně tak, jak se žije na těch jiných planetách, jejich, jo, to znamená, tam je uzákoněno, to jsou vesmírné zákony, které oni znají, že člověk má pracovat pro společnost nezbytně nutnou dobu, jo, nezbytně nutnou dobu. Jakmile samozřejmě pracuje více, než je nezbytně nutné, tak potom to jde na negativní účely. Mm-hmm. To znají oni. Pro naši ekonomiku, kterou tady máme na planetě, to znamenalo by, že bychom měli pracovat, spočítáno jednoduše, 4 hodiny denně. Jo? Ostatní čas by mohl mít ty lidé volný, skutečně volný pro svůj bohatý osobní život, vztahy, ano, přátelství, dovolená, relaxace, vzdělávání, ano, příroda, milování se s partnery, partnerky a tak dále prostě.
Jo. Tohle všechno oni nabízejí, tyhle projekty spolupráce, a lze to všechno realizovat bez jakýchkoliv obrovských finančních prostředků, pouze vyloženě určitým vzděláváním, poznáním, školením vlastně a změnou, organizační změnou vlastně těch systémů, které tady máme. Ale to je na nás, oni to nevnucují. Ešte sa vás opýtam, vy stále hovoríte o láske, ako tí ľudia. Ono sa to väčšinou spája s Pánom Bohom. Vy veríte v Boha? Ano, já věřím ve stvořitele prvotního všeho a všech, nebo Bůh, jak domů říká. Vím, že vesmírní lidé pracují pro stvořitele prvotního. Jo, skutečně oni vědomě s ním spolupracují, pracují pro něj a nedělají to pro sebe, vlastně nemají svoje písečky, čili pro stvoření pracují obecně. No a já sám jsem tedy nechodil sice do církve, ale vlastně vždycky jsem věřil, že existuje nějaká taková bytost, co by nejvyšší dobro, nejvyšší moudrost, nejvyšší láska, nejvyšší inteligence, nejvyšší prostě ty všechny pozitivní atributy. Ako často sa vlastne môžete stretávať a ako často sa teda s nimi stretávate? Říkám, väčšinou to bývá ve spánku, pokud mluvíme o fyzickém kontaktu, a nebo potom komunikace probíhá nepřetržitě prakticky. Jo? Nemávate tam nejaké časové pauzy, ja neviem, po týždni, po dvoch, to vôbec akože čas tam nehrá úlohu, proste kedy kto chce, tak vtedy. Ja vlastne sa plne venujem už od roku 98 této práci, takže ani nechodím do pôvodného zaměstnání, takže vlastne pořád s nimi si povídám, kontinuální komunikace celý den, proste niternou formou, a spolupracuji. To, co dělám, dělám s nimi, jo. I to, co tady říkám, říkám s Aštarem Šeranem, jo. On mi to říká, ja som s ním hodne propojen a proste spolupracujeme. Dobre, tak už máme ďalšiu divácku otázku. Ako vznikli tie fotografie, ktoré ukazujete? Ako by ste vedeli zdokumentovať, že nejde o falzifikáty? Takto. My máme jednak rozsáhlé textové informace, ty jsou přijaty od mnoha lidí, jak českých zemí, slovenských, to je víc jak 100 kontaktérů, nejsou v žádné organizaci, nedomluvili se a tak dále, neberou za to peníze a tak dále. Dále tedy jsou tam knihy na internetu našem, na tom www.vesmirnilidé.cz, zhruba 50 knih, které jsou od jiných autorů ze zahraničí, a zase se nedomluvili ti lidé a mají tam úplně podobné a shodné informace. Obrázky jsou teda ze světa, obrázky jsou buď fotografie, to je třeba i případ, tady výjimečně máme takovouto fotografii Asket, ano, od pana Mayera konkrétně. Těch fotografií samozřejmě existuje víc, ale bohužel negativní lidé si je strčili do šuplíku, ať už nějaké UFO organizace, anebo nějaké špionážní organizace. Jo, prostě to tak je, to nám přátelé řekli. Oni nám vlastně řekli, že pochopitelně, když většina těch originálních fotografií se prostě schová někde a neukazuje lidem, tak potom oni nám opakovaně, jo, nebudou umožňovat tohleto pořizovat, to potom je plýtvání energií. Takže kromě těchto fotografií i lodí, i filmů, máme filmy i, tak ve dne, tak potom tedy máme fotomontáže zajisté na počítači udělané, těch mateřských lodí například, tady toto je například mateřská loď Šáre, ano, což je velitelská loď Aštarovy flotily, dlouhá 42 kilometrů, a tam je vlastně takové rozsáhlé centrum té flotily, kde ještě, teda... Ještě, jak mohla vám do toho mě by právě zajímalo, kde se tyto lodě přesně nacházejí. V naší sluneční soustavě je jich 100 000, těch velkých mateřských. Tuhle Šáre prý dokonce, máme to v knize UFO kontakty a ještě nějaké jiné, jsem to četl, pozorovala a sledovala i americká vojenská organizace v 50. letech a kroužila kolem naší planety prostě. Jo? Když tedy ty clony dali pryč, jinak normálně mají clony, aby nerušili ty lidi. Ale prostě pro krátkou prezentaci se samozřejmě prezentovali. Říkám, i malé lodě přistály na těch letištích, bylo to Edwards, Murok v roce 49, v roce 54. A nějaké údaje prostě existují z těch knížek. Jo? Takže dneska teda fotografie nepořizujem příliš, protože je jasné, že kdokoliv může říct, že to si udělal na počítači. Ty fotky, co máme, jsou z doby, kdy nebyly ty počítače, čili 70. 80. roky od různých lidí, pana Adamského taky, už v 50. letech do roku 65. Ano, ten pan Adamský dělal taky stovky přednášek po USA. Takže informace existují od různých lidí, kteří nebyli spolu domluveni,
neutvářely žádné velké organizace, tihle lidé, já taky nemám žádnou organizaci, nepotřebuji, a hlavně je prostě je předat lidem. Jedna paní má priamo, ja mám taký pocit, že čoraz viacej ľudí sa tejto problematike začína venovať, alebo respektíve si uvedomuje, že zrejme tu ešte niekto okrem nás môže byť. Niektorí ľudia to absolútne zamietajú. Ja nebudem ani komentovať, medzi ktorých patrím, ale pani telefonovala, že jej manžel sa tejto otázke začal venovať a pocítila to celá rodina. Má dojem, že ide o akúsi manipuláciu s ľuďmi, pretože on sa zaujímal jednoducho, prestal sa zaujímať o všetko. Má dojem, že ide o sektu. A ešte podobná je jedna otázka, aké sú odozvy vlastne verejnosti, zrejme myslí divák vaše prednášky a všetko toto, čo s tým súvisí, a vedcov na vašu činnosť a či tiež má dojem, že či nejde o manipuláciu s ľuďmi. Áno, takže ja bych teďka přešel vlastne k druhé části našeho tématu, že naše téma má dvě části. Jedna část je o vesmírných lidech jako takových a druhá část je o nás, o pozemšťanem, čili o našem stavu. Jo? A to považuji za důležité lidem sdělit. Jo? Takže já tady mám takové schéma, kde můžete vidět fyzické tělo, což jako léčitelé znají, že mají první, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou čakru, hlavní komunikační kanál, kde proudí nějaká energie. Ten probíhá zhruba v oblasti páteře. A dále teda tam vznikají, říkám, negativním chováním těch lidí bloky. Takže ten hlavní komunikační kanál se postupně lidem zablokovává a je nefunkční. Přes ty čakry dochází pro mě mnoho funkcí napájení těch těl. První čakra napájí fyzické tělo, druhá další tělo, třetí další, máme řadu těl. Samozřejmě jenom 1% lidí má otevřené všech 7 těch základních čaker, protože to 1% je pozitivních opravdu lásky plný v konkrétním životě. Jsou rozptýlení, nenápadní lidé. Většina lidí bohužel mají ty čakry uzavřené vlivem, jak říkám, nezvládnutých situací, negativního chování. A nyní tedy, kromě hlavního kanálu, mají lidé pomocné dva kanály. Jeden je pozitivní pomocný kanál, který mají v levé části svého těla. A druhý je negativní pomocný kanál, který mají v pravé části svého těla. Ano, léčitelé to opět zdůrazňují znají. Do pozitivního pomocného kanálu zhora, z této strany, dodávají informace vesmírní lidé, anděle světla, různé názvy, je to to stejné z těchto civilizací, pozitivních lásky plných, intuitivní informaci. Čili tu, které říkáme, máme to v duchu, vnitřní hlas, jemný, příjemný, intuice. Pravdivé a správné informace, ale nemanipulující. Důrazně. Do pomocného pravého kanálu dodávají dálkovým přenosem dat z jiných světů, z temných světů, z podzemí, jiné entity pomocí počítačů, ovládající informace, které jsou samozřejmě dodávány co by pozitivní, protože oni se nehlásí, že my jsme negativní, my vás ovládáme a tak dále, ale naopak oni jsou skrytí, že ano, protože takhle se dělají dobře zla a ovládání a na dálku přenáší prostě dálkovým přenosem dat ty energie. Antény jsou na měsíci, je tam teda entita informatik analytik, který vlastně analyzuje celkovou situaci ovládané scény. On neovládá jenom toho pozemšťana, ale celou scénu. A vytváří vlastně postupy nutné k vytvoření bloků v těch tělech toho člověka, protože čím víc má bloků, tím víc to fyzické tělo je ovládatelnější. Čím méně má bloků, tím víc to tělo přijímá pravé informace od stvořitele prvotního, což je hlavním kanálem, tady zhora, a pomocné informace pozitivní od těch vesmírných lidí. Jo? Ale když jsou tam bloky a více, to je míra, to není ano nebo ne, ale míra, tak tím méně přijímají těch pravých informací a současný stav tedy je, že lidé přijímají a pracují v životě pouze hodinu denně zhruba v různých časových úsecích s těmi pravými informacemi. Zbytek ty myšlenky, jsou to výchozí myšlenky vlastně, přijímají od těch negativních entit a přijímají je za své. Takže bych zdůraznil, že výchozí myšlenky, které lidé mají, nejsou jejich myšlenky, ale přišly z těchto dvou zdrojů. Buď vnitřním hlasem,
od lásky plných pozitivních bytostí, anebo přišli metodou násilnou, my tomu říkáme impact, jako dodané násilím, od těch negativních entit, samozřejmě rafinovaně, že to je potřeba udělat, musíš to udělat, abys to se měl lépe, nebo tam tu věc koupit, nebo tamto kariéristické, cokoliv, co běžně takhle v životě. To jsou výchozí myšlenky, takový jako nápad, jo. A tyhle nejsou naše. Ve chvíli, ale kdy se rozhodneme pro tu myšlenku, pro ten druh energie, v tom srdci to děláme, okamžitá rozhodnutí, tak v tu chvíli je to naše. A v tu chvíli za to jsme zodpovědní za to rozhodnutí a zodpovědní za ty činy a kroky, které dále návazně na tu výchozí myšlenku děláme. Takhle vlastně funguje to ovládání. Mm-hmm. Jo? Takže tady máte odpověď na ty vaše otázky. Drtivá většina lidí je ovládána na 95% těmito entitami. To spatří samozřejmě i vědci, i různí další prostě takzvaní odborníci, že ano, kteří pořád chtějí důkazy. No bodej by nechtěli důkazy, když ovládání funguje metodou, že my jsme skrytí, že? Mm-hmm. No a potom teda je kolem 5% lidí, kteří teda se nenechávají příliš ovládat a mají opravdu velmi dobrý stav. K tomuto, ano, bych dodal ještě tady teda ještě další bytost, která zpracovává ty ovládací energie, je to programátor a potom bytost zavádějící entita, pracovník pro dálkový přenos dat. Na monitorech mají životní pásky těch lidí, uprostřed je toho ovládaného člověka, další vedle 6 pásek, třeba jako filmy, jo, jsou další lidi v jeho okolí, rodina a zaměstnání, čili zdůrazňuji, jsou to ovládací scény. Někdo tomu může i říkat osud, ale je to vlastně ten ovládací program. Dá se vlastně změnit. Aby to ovládání fungovalo, udělali ty negativní mimozemšťané, ty entity, vlastně to, že zapouzdřili ducha a duši, protože u vesmírných lidí a u náležitém uspořádání duch řídí přes duši fyzické tělo v plné komunikaci. Tady to skoro nikdo nemá, jo? Takže to ani nikdo nezná. Takže zapouzdřili ducha a duši do takových pouzder, aby to fyzické tělo bylo k těm blokům, vlastně, které vytvářejí za mnoho životů postupně podle plánu bloků, aby bylo stále více ovladatelnější jako loutka, jako loutkový svět. Jo. Takže toto já považuji důležité lidem sdělit, protože tyhle informace máme. Tady můžete vidět i, jak vypadá to pouzdro ducha a duše. Je tady obecný ovládací systém, čili počítače, datasystém tomu říkáme, který tedy neřídí konkrétní entity. To jsou ty běžné chování, i alkohol a běžné ty takové rutinní negativní myšlenky. A potom k tomu přistupují individuální ovládací kanál. To znamená, když obecný ovládací systém nefunguje, tak potom se musí hold věnovat tomu ovládání individuálně víc, ty entity, a přes ten individuální ovládací kanál. Jo? Tyhle ty duch a duše jsou vlastně v jiných světech, v duchovních a intermediálních světech a v normálním uspořádání vlastně mají řídit fyzické tělo. No ještě bychom přešli k otázkám. Divák alebo diváčka telefonoval, že hovoríte, že sa stretávate s týmito ľuďmi, že v podstate tým, že im to tu ako si predostierate, že je to vlastne len vaše tvrdenie. Či máte dôkazy, napríklad ako, že spoločné fotografie alebo niečo také? Ja už som řekl, spoločné fotografie, to kdokoliv môže kdykoliv vyvrátiť. Jo? To není dôkaz. Protože dneska máte počítače, podívejte se na reklamy, kdokoliv. Já do takovýchto programů ovládacích se prostě nebudu vstupovat vůbec. Jo? Potom další otázka. Uverit něčemu, co nie je hmatatelné a viditelné, se dá těžko. Už len vo vašem tvrdení je podle diváka rozpor. Přišli nám pomoct, aby jsme se mali lepšie a opak je pravdou. Rastie agresivita lidí, například aj terorismus. Před chvíli jsem to říkal. Každý člověk si tady volí výchozí myšlenky a které přijme za své, jestli přijme ty pozitivní od těch bytostí světla nebo ty negativní od těch negativních entit, to je jenom v jejich rukou. Zdůrazňuji, vesmírní lidé nemůžou nikomu tady přikazovat, aby se chovali tak a tak.
To by nebyly potom pozitivní bytosti, to by se z nich staly negativní entity, negativní bytosti, když by manipulovali a přikazovali, přistáli by tady, udělali by tady nějaké promítání, školení, rozumíte, násilnou formou, přitom je lidi nežádali. To takhle nefunguje, takhle to nejde, to by nebyly pozitivní takže bytosti. Takže ono nemůže se to chcieť, tak například, jako nám tiež volal jeden divák, že prečo vlastně to robia prostřednictvom vás, vás, ale viacerých ľudí, ktorí teda akože veria v ich existenciu a sú schopní teda sa s nimi nejakým spôsobom nakontaktovať, že prečo sa nám neukážu vlastne všetkým? Přesně tak. Za ní, my tomu nevěříme, proč sem neprídu, neukážu se, neprostávají. Je možnost, že by vystoupili v televizi, tahle možnost existuje, ale opět je podmíněna tím, že lidé o to budou žádat. Jo? Protože pokud zase by teda tam oni vstoupili bez žádání, tak potom tedy vlastně by to bylo zasahování opět. Jo? A proč tedy přes nějaké jednotlivce toto dělají? Protože tedy jsem už řekl, nabízeli spolupráci a nabízejí pořád prezidentům a vládám. Samozřejmě oni to mají v sejfech, ty informace. Kdy byli na letištích, to bylo u těch velkých států a utajuje se to třeba ta základna Murok AFB v Kalifornii byla přejmenována na Edwards, aby se to utajilo od roku 49. Jo? Byli tam v roce 49 s Trumanem, v 54. Jo, s Eisenhowerem, se Stalinem byli vlastně v Moskvě na Vnukovu v roce 49 také, ano. A pokud jako ty státy si to chtějí dát do tajných sejfů, tak jako oni říkají, pokud nechcete tedy spolupracovat, dobře, nás to mrzí a my tedy budeme se spojovat s takzvanými obyčejnými lidmi. To je prostě jednoduchá odpověď. Ještě bych se chtěla opýtat na vaše jméno. Ivo Astor Benda. Vy se tak voláte od jak živa? Já jsem se jmenoval Ivo Benda a od toho roku 98 už hodně spolupracuji stále s Aštarem Šeranem, s tou bytostí krásnou, takže on mi navrhl, že abych používal i jeho jméno křestní, takže používám i jeho jméno. Takže od toho roku. Protože jsme hodně propojeni prostě, hodně spolupracujeme spolu. No. Dobré, milí televizní diváci, čas určený našej dnešnej aktuálnej téme vypršal. Tak čo myslíte, sú alebo nie sú? Úsudok necháme už na vás, samozrejme nebudeme vám vnukovať žiadny názor. Ďakujeme vám za pozornosť, nášmu milému hosťovi spoza hraníc ďakujem, že prijal účasť našom štúdiu. Ja taky ďakujem za váš zájem. A teším sa, milí televizní diváci, opäť pri niektorej ďalšej aktuálnej téme. Prajem vám príjemný večer.